Problém je následující. Vedle naší vesnice je propast jako blázen, žádný mosty nevedeme a jediný, co máme, aby jsme se dostali na druhou stranu, tak je tato lanovka, která jede extrémně, ale extrémně pomalu. Tahle hra se tady jmenuje Idle Transport Tycoon a mým úkolem je vylepšovat cokoliv můžem, aby jsme tady z té vesnice dostali lidi na druhou stranu, co možná nejrychleji a nejlíp a samozřejmě i postupně rozšiřovali svoji vesnici, protože dva baráčky znamenají samozřejmě víc lidí, tři baráčky znamenají ještě víc lidí, akorát už se tu stojí fronta. Když klikám, tak moje lanovka dostane boost, ale moc to nepomáhá, pořád je extrémně pomalá a pořád je tu fronta. Pokud se ale nepletu, tak my můžeme baráčky spojovat do větších baráčků, to znamená více obyvatel, a tady můžeme kupovat upgradey jako třeba rychlost, který bude muset nakoupit extrémně moc, protože pořád je to dost pomalý. A tyhle ty hry jsou vždycky extrémně jednoduchý, ale extrémně zábavný. Panáčky na druhou stranu zatím celkem dostáváme, ale fronta je pořád. Takže další upgrade naší lanovky, další lavička. Co už vypadá, že bychom mohli stíhat? Yes, teď to vypadá, že nám to běží tak akorát. Takže další domek krásně spojíme. Počkej, my vlastně teoreticky můžeme spojit tyhle dva panáky do dalšího už skoro mrakodrapu. Pomalu šetřím prachy, takže upgrade. Tady už zase stojí fronta, tak to teda ne. Postavíme další barák, tady ta hra má z nějakého důvodu asi miliardu achievementů, který dostáváte každých 5 vteřin, ale to mě nezastaví. Zastaví mě ta fronta. Ale zkusíme to postupně odbavovat. Hele, zvýšil bych i svůj jako příjem, ať nás platí o něco líp, i když jako nic moc. Lístek za 11,5 dolarů, to jako bych mohl více zdražit. Můžeme si spavnout, nebo zvětšit šanci na spawn VIP zákazníka, tak doufám, že na něj budeme mít štěstí, i když jsou to jenom 4%. A už se zase dělá fronta. To znamená, že upgradeujeme lanovku, no, už máme laviček celkem dost. No a počkej, tuto lanovku máme jako na max, jo. No tak v tom případě bude potřeba další. Hele, a mám VIP zákazníka. Tak, jest, a ten na dvojnásobek, tak to není špatný, ale potřebovali jsme jich mnohem víc. No a pokud byste chtěli převážet větší počet lidí a třeba jim ještě rozkazovat, mám pro vás řešení. Co takhle plavba lodí? Krásný počasí, potápění ostatních lidí, torpéda a to všechno úplně zdarma. World of Warships je odpovědí na všechny vaše problémy a slaví 8. narozeniny. A to znamená obří startovací balíček v hodnotě 25 eur, zahrát si to můžete na jakékoliv konzoli nebo počítači a sebou můžete vzít všechny kámoše a užít si dovolenou společně. Přes 600 lidí, dynamický počasí, epické bitvy, ponorky a pro více dalších informací doporučuji odkaz v popisku videa. A jako dárek získáte 500 dublonů, 2 miliony kreditů, tier 4 loď, 7 dní premiáku, 6 velitelských bodů, je toho úplně raketa. A to se vyplatí. Ale zpátky na lanovku. Ale co znamená, když koupíme Donut House za 500 dolarů? Jako budeme to generovat donaty nebo peníze? Peníze, aha, to beru. Ale teď šetříme už na další platformu. Potřebujeme tady ten business rozjet pořádně. Yes, máme. A teď počkej, chceme 1000 dolarů, aby jsme koupili barák na zmrzlinu, anebo ne, platformu. Novou platformu potřebujeme. Hele, tamhle už se rozběhli, takže tady krásně budou jezdit. To ale znamená, že budeme potřebovat víc baráků. Zatím nám tady projíždí volný sedačky, to znamená, že jak tam skočil. Ale hele, tady ty jsou prázdné, to znamená, že máme málo baráků, takže postavíme baráčky, tady je pospojujeme, tak potřebujeme více zákazníků a lepší lanovku, tak. Baráčky pospojujeme, můžeme zkusit i tady ten velký obytnej, doufám, že bude spawnovat dostatek lidí, protože je, se vypadá to, že jo. Že bych měl nedat, aby moje lanovka jela na prázdno, tady taky zlepšíme. To je vtipný, když to nestíhá, ne? Jak tam prostě jumpne, aby mu to náhodou neujelo. Další lanovku máme na max, ale co to vidím, skoro prázdné sedačky, koukejte tam skákat. Takže postavíme ještě zmrzlinárnu, ať si pěkně ráno před prací můžu dát donat k tomu zmrzlinu a já na tom vydělávám penízky. Tohle je konečně satisfying pohled, jak to tady jezdí, tam pěkně nahoře to odbavujeme. Ještě kousek na další platformu, tu hned otevřeme. Nicméně tady teda budou muset ušít kus, tak doufám, že budou stíhat, ale budeme potřebovat asi víc baráků, hádám. No jo, tady jedou prázdné lavičky. To víte, co znamená. Máme málo baráků, to je jasné. Takže zlepšíme. No ale teď můžeme mergeovat. Tady. A teď uděláme. Yes, tohle už je krásný mrakodrap, tak snad bude generovat dostatek lidí, ale vypadá to, že teda rozhodně moc ne. Že tady nám to jede skoro prázdný. Takže jdem stavět další baráčky. Dokud jedou prázdné lavičky, jako třeba tady, tak to znamená, že jich fakt máme málo. Takže koukejte makat. Koukejte si vozit.
rozjet zadky. Já potřebuji prachy. Ale jede to krásně. Šetřím jako divej, ale pořád nemáme tuhle lanovku na max. Ani nemusíme, protože pořád tady jedou sem tam prázdné lavičky. Nový barák už stojí 2600. Máme to na levelu 21. Což jako docela bolí. Ale VIP zákazníků nám tady jezdí celkem dost, protože už máme 30% šanci na to, že nám tam půjdou. Takže to není špatný. A 7000 nás stojí další level, což netuším, co bude, ale ještě nás čeká troška práce, než se tam dostaneme. Farmím jako děs, máme 10 000 právě teď. Mohl bych si dát další level, ale ne, já chci vědět, jak bude vypadat jako maximálně postavený tenhle ten level. Takže počkej, co se nám teď vyplatí? Jako ty baráky jsou drahý jako blázen. Pojďme zkusit trošku ještě VIPčka vytunit. Ale už se nám tady začínají stavit fronty, to znamená, že tady zlepšíme lanovku, což nebude problém. Tu máme na max a teď ve chvíli, kdy nám tady nepojedou prázdné lavičky, tak to znamená, že jsme dosáhli maximálního potenciálu a to se zatím neděje. Nakoupil jsem teda pár baráků, takže můžeme zkusit meržovat. Co z toho vznikne? Ale my jich nemáme dost, což je škoda, ale co není, může být. A pořád nám ujíždí lanovky, to není možný. Tak už na to farmím přes hodinu a konečně se mě začaly dělat aspoň trošku fronty. To znamená, že naše lanovky jsou víceméně na max. Můžeme zkusit vytunit ještě lehce příjmy. A když budu klikat, tak je ještě takhle nabustíme a už to nestíhají. To znamená, že ani já nestíhám klikat. Nicméně 7 litrů dáme za chvilinku. Už to máme, takže jdem zkusit druhý level. Jsem zvědav, nebo jsme to dohráli? Ne, Aha, tady nám napadl sníh, takže jsme potřebovali nový lanovky, které nám evidentně asi nezamrznou, ale je tam jenom jedno rameno. Nevím, jestli ty frajeři by se nechtěli oblíct, ale zbyl mě $1000. To znamená, že já bych asi investoval do hot dog houseu, který nám bude generovat prachy. Zároveň určitě teda do větší lanovky a více domečků, který už nebude meržovat, protože se mi zdá, že by se to absolutně nevyplatí. Až budeme potřebovat místo. Ale hele, fronty jsou, takže to znamená, že tady ještě pěkně upgradujeme. Tak. Už ani já fakt nevím, jestli by nebylo lehčí tady prostě postavit most. A proč to dělat jednoduše, když to nesložitě, že jo? No, tady pak vychází akorát, takže dáme kolotoč místo mostu. Máme na max. Zároveň zaplníme naši vesničku, ale ty fronty. A teď už podle mě by možná nejlepší taktika byla prostě jenom upgradit rychlost. A rozhodně ty baráky nespojovat. To jsem udělal minule a už takovou chybu neudělám. No, to říkám celkem efektivní provoz, ale stojí se fronta, můžem jako přitvrdit. A tady nahoře vidíte, že jdem efektivně, ale hej, proč se nasedáš? Co se ti jako nezdá? Jako on si prostě vybere lavičku. Ale máme 20% šanci na VIP a jako to znamená, že každý pátý by tady v té frontě měl být VIP. Není tu ani jeden. To mi připomíná Pet Simulator, já prostě na tohle nemám štěstí. A nebo se ta hra bugnula? Ne, už je tady jeden. Jeden VIP, bo je z 20. Ten nevím, s čím ta hra počítá. A dobrý, druhý. No. Tak snad nějaký jdou. No hele, krásně se vozí, já jsem spokojený, stojí to na Steamu asi 3 eura, takže pokud se nudíte, ideální volba. Čau, čau.